Všechny vás vítám. Dnes se společně vrhneme do tajů umělé inteligence. Zaměříme se na to, jak ji využít prakticky a začneme tím nejznámějším, co získalo nejvíce pozornosti, a to je ChatGPT. Pojďme se tady vrhnout na naší prezentaci ChatGPT prakticky, úvod a neb jak ji může používat běžný smrtelník. Co nás tady v tomto videu čeká? Řekneme si, co je to neuronová síť, jak se neuronová síť učí, co je to Large Language Model hlubokého učení, jak tento model přijímá data a tvoří výstup, jaký je rozdíl mezi GPT a ChatGPT, co je to jemné ladění modelu a jeho parametry, co je to emergence a co je potřeba k trénování a běhu modelu. A konečně, co je dobré si pamatovat. Zaměříme se na opravdové základy, jenom abychom je chápali a mohli potom používat ten model a věděli o tom něco nebo byli schopni si něco dalšího potom případně dohledat. Co je to tedy neuronová síť? Jedná se o propojení základních stavebních prvků neuronů, inspirovaných fungováním lidského mozku. To znamená, v naší hlavě máme nějaké neurony, respektive miliony, miliardy takových neuronů, které jsou propojené mezi sebou, mohou si posílat vzruchy, elektrické signály. A díky tomu jsme schopni dělat spoustu z toho, co dokážeme. No a neuronová síť je vlastně jakási analogie, která je inspirovaná propojením a tím, jak fungují neurony, může vypadat třeba takto, kdy ty neurony jsou poměrně hustě mezi sebou propojeny. A to jak směrem zezadu dopředu, tak klidně i zpětně. Vždycky má nějakou stupní a výstupní vrstvu. Jak se taková neuronová síť učí? Neuronová síť se učí skrze změny vnitřních parametrů, jako například aktivační funkce a váhy signálu. Aktivační funkce je nějaký matematický popis, z jakých podmínek má daný neuron poslat signál, a váha signálu je matematický popis síly přenosu signálu na další neuron. Když si to ukážeme na obrázku, tak tady vždy uvnitř toho neuronu máme AF, aktivační funkci, která mu řekne, kdy má poslat signál, a jakmile ten signál pošle, tak skrze váhu se potom ten signál přenáší na další neuron. A zase ten má nějakou aktivační funkci a teprve, když dojde ke splnění podmínek, tak pošle signál. Takže tak velmi jednoduše si to můžeme popsat. Co je to Large Language Model hlubokého učení? LLM je ve zkratce Large Language Model, je to velký jazykový model, který se používá pro porozumění nebo vytváření naší řeči. A model hlubokého učení znamená, že je to neuronová síť o mnoha vrstvách a značné množství neuronů a samozřejmě i parametrů. Může vypadat například takto. Jak takový model přijímá data a tvoří výstup? Pro efektivní zpracování dat jsou slova pro LLM převáděna na čísla a říká se jim tokeny, protože počítač přece jen s čísly pracuje mnohem lépe. No a výstupem neuronové sítě jsou opět čísla, říkám jim tokeny, které jsou převedeny zpět na slova. Ač to může znít neuvěřitelně, tak LLM, ten velký model, nerozumí jazyku přímo. On jenom doplňuje další nejvíce pravděpodobné slovo na základě vstupu. A může to potom vypadat takto. Je rozdíl mezi GPT a ChatGPT? No, GPT je název toho obrovského jazykového modelu pro takzvané NLP, neboli Natural Language Processing, neboli přirozené zpracování řeči. A ChatGPT je už aplikace, která využívá ten model a přidává další funkcionalitu, jako například udržování kontextu. To znamená, my když si s tím GPT povídáme, tak ChatGPT ukládá všechno, co jsme si řekli a předává to GPT zpátky, aby udržel kontext a my jsme mohli vést plynulou konverzaci. No a GPT je z anglického Generative Pre-trained Transformer. Generative znamená, že je schopný vytvořit něco jiného, než na čem jsme ho učili. Pre-trained znamená, že prošel ohromným množstvím dat a natrénoval se na nich a uložil si ty vědomosti. No a Transformer znamená, že mění vstup na výstup. Co je to jemné ladění modelu a jeho parametry?
Parametry modelů, velmi jednoduše řečeno, jsou nějaká čísla nebo funkce, které lze měnit při učení ladění toho modelu. To znamená, když se ten model učí, tak on si do těch čísel a svých parametrů ukládá ty vědomosti. No a jemné ladění je vlastně změna části těchto parametrů pro dosažení optimálního výsledku. Například omezení možnosti modelu používat urážlivá slova, nebo vytváření odpovědí dle zpětné vazby díky testování a podobně. Poslední GPT model, což je samozřejmě spekulace, protože to nebylo oficiálně oznámeno, má kolem 1,76x10^12, tedy 1,76 bilionů parametrů, které lze změnit. A ty parametry představují právě vědomosti a schopnosti toho modelu. A díky tomu, že ten model má tak ohromné množství parametrů, tak může v naší řeči objevit nějaké vzorce, které se opakují, a potom prostě jen rozumí tomu, co má dělat a jaké je nejvíce pravděpodobné slovo na základě vstupu. To znamená, my když mu řekneme, jak se máš, a toto přivedeme na vstup, tak on ví, že má začít vytvářet slova mám se dobře. A to je celá magie toho GPT modelu. Nebo respektive v obecném principu, jak to funguje. Co je to emergence? Emergence je jev, kdy při propojení celku vznikne systém, který má nečekané vlastnosti, jež jeho části nemohou dosáhnout samostatně. To znamená, že bychom měli samostatný neuron, tak on sám o sobě je velmi limitovaný, ale když jich propojíme miliardy, tak najednou vzniknou úplně nové vlastnosti, nečekané. Jednoduše řečeno, ten model může vykazovat například známky logického myšlení nebo inteligence. Něco, co jsme vůbec nečekali, když jsme ho trénovali, a najednou projevuje, díky tomu, že je propojené tak ohromné množství neuronů v tom modelu, tak projevuje nějaké nové vlastnosti nečekané. Co je potřeba k trénování a běhu modelu? K trénování modelu je zapotřebí výkonný hardware, nazýváme je AI akcelerátory. Trénování probíhá na obrovském souboru dat, tak aby v tom obrovském souboru dat mohl najít ten model vzorce a potom je využít, když ho začneme využívat na reálných datech. A trénování je samozřejmě velmi výpočetně náročné. Tady se můžeme podívat třeba na jeden z velmi moderních AI akcelerátorů NVIDIA H100. Cena takového jednoho akcelerátoru může být klidně 1 000 000 korun. Takže rozhodně to není něco, co bychom si asi běžně koupili domů, a také to spotřebuje spoustu elektrické energie. No a následně k běhu modelů, které se říká inference, se používá stejný hardware jako pro trénování, ať se samozřejmě hledají možné optimalizace. A je to z toho důvodu, že inference je používání modelů v reálném světě na datech, která jsou jiná než trénovací, to znamená, už zkoušíme, jestli ten model je vlastně přínosný na reálných datech, a jedná se o nejvíce energeticky náročnou činnost modelu, protože probíhá při každém použití modelu. To znamená, většina života modelu je právě strávena v inferenci. To znamená, kdy ho používáme na řešení reálných problémů. Dnešní hardware je v porovnání s lidským mozkem velmi neefektivní a vyžaduje ohromné množství energie. Takže probíhá výzkum, aby se to optimalizovalo, a toto je i důvod, proč v současné chvíli AI příliš lidí nenahradí, protože jednoduše jeho provoz je extrémně energeticky náročný a extrémně drahý. Nicméně ten vývoj jde velmi rychle dopředu, tak uvidíme, co přinese. Co je dobré si tady z toho videa pamatovat? LLM je Large Language Model, je to neuronová síť pro porozumění jazyku, a v případě GPT z 1,76 biliony parametrů, které ji umožňují jednoduše statisticky vědět, jaké další slovo má doplnit. I když pro nás, lidi, je to nepředstavitelné, díky tomu ohromnému množství dat, ta síť je schopná najít vzorce a potom podle toho využívat ten jazyk podle existujících a fungujících vzorců. Díky své velikosti, jak jsem zmínil, může odhalit vzorce v lidském jazyku a předpovědět další slovo na výstupu dle vstupu. Nebo případně může být takzvaně multimodální, neboli nespracovávat jen text, ale i mluvený jazyk, nebo třeba obrázky.
Aby model rychle fungoval, tak se slova překládají do takzvaných tokenů. To je důležité vědět, protože často u té sítě se uvádí maximální vstupní množství tokenů. A to jsou v podstatě čísla, například si řekneme, že ahoj se zakóduje jako 1, 2, 3, 4, 5 a podobně. A to potom přivádíme na vstup té sítě a na výstupu ona začne doplňovat jedno slovo za druhým, jak si myslí, že to má být. A jedná se o nástroj a proto je důležité se naučit jeho možnosti a limitace, abychom ho mohli efektivně využít a využili ho plnému potenciálu. Takže tak začátek naší poutě do umělé inteligence a budu se na vás těšit zase příště.